udržovat rovnováhu, no, šup. Tak a je to v pořádku, můžeme se vrátit na místečka, prosím, tak. Vy tudy jedete prvně, že jo? Ano. Že vás neznám. Nebojte se, ještě jsme se ani jenu nepřeklopili. A to už tu jezdím od března. Prosím vás, to už jsou Hoštice. Jo, jenže nezastavujem. Nevystupovat, nezastavujem, máme zpoždění, jede se furt, vystoupíte si až ve Volyni. Nezastavuje, máme zpoždění. Co Hošticích? Kupovat mlejn? Mlejn? No, tamhle ten. Ten už chtěl i Kájagot, jenže v něm straší. No fakt, velký černý pes a mrtvej kostelník. Tady už na něj bylo lidí. Nezastavuje, máme zpoždění. Jo, ale... Si vyskočte. No já vám to trošku přibrzdím. Nebo se snad bojíte? Ježišmarja, Heliko, zastav to, musím doktorovi, mám zlámanou nohu. Nemůžu udělat ani krok. Nejdete, tam máme fakt zpoždění, no.